zahrání balonu na Němečku a řekl Zotaletka a Ipohy. Dále nastupují Blaho Hanova, to je Ostrava a Havlíček Hatouš, Sotel Prostějov. Niky, a přitáhni to a pojď do toho okna Otoši, pojď. Pojď, neběhej. A ta Otoši, pojď. Ne Okoš, tahej. Tak. Upozorňujeme mláďata u 11.26,8 až 28,8, u 11.23,4 až 25,9 a u 9.25 až 25,25, že za 5 minut bude vyhlášení výsledků. No a potom je dvě utkání Blaho a Havlíček, co za Havlíček a i pol. Šilhavík Jakub, Uherské Hradiště. Dále na tato číslo 2 nastupují Rukavicová Mára, které si to